Díky moc. Je to dobrý být zase v Praze. Pane zvukaře, více snerů tady vepředu, prosím. Trochu. Thank you.
Records, Mikey and Chris, for bringing us out here. Thanks, guys. It's been great. Díky Kenárovi, Mikeovi, za pomoc tady. Děkujeme vám všem, že jste přišli. Právě. Před 11 lety vyšla nám první deska. Tak vám děkujeme. Shut up. Tak vám děkujeme za podporu za tu celou dobu.